Hi peoples, chtěla bych se omluvit, že k tomuhle videu není úvod. Když jsem to stříhala, tak jsem to omylem ztratila a užijte si ten prank aspoň takhle. Poslední lidi. Myslím si, že je krása. Lepší už to být nemůže. Zapně. Peťo! Prosím! Prosím, můžeš se mít! Děláš si ze mě fakt srandu, ne? Já potřebuji natočit jedno video, našel jsem super skvělý video, Peťo. Jo, to ti tak průběží. Peťo. Prosím, nic jsem ti nezničil, prosím. Jenom jestli se můžeš jít do pokoje. Můžeš? Jo. No tak dobrý, prosím tě, v klidu, nemusíš se nervovat. Nic bych ti neudělala. Už ti nevěřím ani. Ne, přísám ti, jestli jsi mi něco udělala, ale jak potom. Ne, v klidu, neudělala jsem ti nic. Hej, Peťo. Co ne, bys si... nejdu. Pojď sem. Ne. Pojď sem. Ne. Pojď sem. No ne. No pojď sem. No jenom, jestli jsi mi něco udělala, končíš. Peťo, neboj, co bys si řekl, jenom, že se tady změnilo. Krom toho, že to není za... Co? To je tvoje no, to si děláš ze mě srandu, ne? Máš z toho radost? Já velkou. Počkej, čum jo. Peťo. Hlavně nebuď mad. A tady jenom jak moc tě mám ráda, aby si věděla, jak tě moc mám ráda, jo? Tak jsem ti tady udělala. To nezajímáš mě, fakt. A ještě jsem ti jasně říkal, jdi s tou kamerou, Nelly, já fakt ti do toho osma praštím. Jdi, jasně jsem ti řekl. Už mi zničila ranec, ty fič. Ty z toho máš pocit, Peťo. Peťo, nebuď mad. Do prčíci, nebuď mad, Peťo. Nevím pokoj. Peťo, tak si ho vem aspoň. Nebuď mad. Ne, dej mi vypadni. Peťo, nebuď mad. Nebuď mad. Mně už to nepřijde ani jako sranda. Mně jo, pusti dveře. Jenom aby si věděla, tak tě mám moc ráda, proto tam máš takový srdíčko hezký. Víš co, můžeš to nosit, koupíš aby ti nový... byla vidět takhle venkojí mikina. Už chci nový triko, jo? Ty jsi debil. Nevím, co bych chtěl jako jinou. Utři si do něj ruce, však už ho nebudeš potřebovat. Peťo, nebuď mad. Co s ním takhle házíš, to jde ještě použít. Peťo, tak když si mě tak pocáka, tak já si do toho ještě utřu od make-upu. No jo, jako, si tak jako... Chytej. Jsem přijel a už jedu zase pryč. No tak pa. Vidíme se zítra.